Plas. Dívej se, jak to je krásně vidí. Bacha, bacha. Že tam bude ten měsíc, co je kot. Oni to nahrajou, ser na to, zapal to, vole. To stíneš, to utečeš a stíneš. Je? Es? Dobrý, ne? Ne, pňa. Ukaž planety, to už je pět zaká, piče. Tady, není, už to mám. Aho. Tady máš planety. Už. To jsou dobrý tady ty budičky, vole. Víš, to je jiný, ten humusák je dobrý. Ten je lepší, myslím. Ten byl lepší tady ten. Ten byl lepší, fakt. Hej, ty pičo,